Lukáš Langmajer s Richardem Nesvadbou, Honda Civic VTI. Já doufám, že celebrity umí jet pořádnou pilu, že umí dobře tahat za ruku. Lukáš Langmajer udělá maximum pro to, aby to šlo bokem. Po dlouhém rovném příjezdu do zatáčky si myslím, že to jde úplně samo s jakýmkoliv autem. Takže přejeme Lukimu, ať to vyjde, tady máme... Nástrahy, jsou tam lesy, je tam strašně rychlý příjezd, jak tady vzadu na Slušovské, tak na Rakovách je strašně rychlý příjezd do levé točky, potom směrem na Slušovice. Tohle všechno v kombinaci adrenalinu, rychlých aut a pochvaly doma nedělá dobrotu. Zažil za nevím kolik ročníků, co mi nezapomíná.